Slovinská kuchyň je moní Středomořím, Balkánem i gastronomickým dědictvím Rakousko-Uherské monarchie. Tady ve Štajersku je té české nejbližší. Na farmě Šternových teď můžeme sledovat kuchařské umění paní Barbary a její maminky Angelici z bezprostřední blízkosti. Obě ženy předvádějí doslova kuchařský koncert. Jsou sehrané a práce jim jde od ruky. Šternovi totiž na svém statku v Pohorje ve Štajersku mají i několik pokojů pro hosty. A každý víkend vaří i pro ty, kdo u nich nebydlí. Domácí kuchyně láká, a tak si zájemci ochutný oběd nebo večeři musí rezervovat místa u stolu. Štajerská kuchyně, to je hlavně maso, zelí, klobásy, u Šternových krvavica, obdoba českého jelita. Připravujeme pohorskou gibanicu. Tahle gibanica je specialitou rodiny. Vajíčky a ořechy Barbara nešetří. Gibanica patří k tradičním slovinským sladkým jídlům. Je to jakýsi koláč s trojitou vrstvou náplně, tvaroh, jablka a mák. Sladká jídla jsou podobná těm českým. I ve Slovensku si, jako ostatně kdysi v celé monarchii, pochutnávají na palačinkách nebo štruklě, jak tady říkají českému štrudlu. Právě návrat ke starým tradicím domácí kuchyně a tím i k hojnému používání čerstvých a kvalitních surovin je tajemstvím úspěchu slovinské gastronomie. Největší trh se otevírá 6 dnů v týdnu v Lublani. Stánky doslova přetékají čerstvou zeleninou a ovocem ze slovinských políček a zahrad. K základům slovinské kuchyně patří všechny druhy masa. Oblíbené je i koňské maso. A samozřejmě nejrůznější uzinářské výrobky. Blízké Maďarsko připomenou klobásy, nejvyhlášenější slovinské pocházejí z Kraně, pršut je zase ozvěnou italského sousedství. Jinde nevídanou specialitou je pršut z medvědího masa. Ten ale tentokrát na trhu neměli. Malé Slovinsko překypuje kulinářskou rozmanitostí. Pro město Idria jsou typické krajky, doly na rtuť a také žlikrofy. To jsou těstovinové taštičky plněné bramborami a polité nejrůznějšími omáčkami. Podávají se jako předkrm, ale můžete si je dát i jako hlavní jídlo. A nevěřili byste tomu, jak výborné jsou už samotné taštičky s náplní z brambor a slaniny. S lahodnými omáčkami, třeba houbovou, lanýžovou nebo s drobnými kousky masa, se vám ale po jazyku rozlije hotová symfonie chutí. A v tomto případě platí, že jestliže dobré jídlo nejen výborně chutná, krásně voní a pěkně vypadá, tak i hezky a zajímavě zní. Žlikrofy. I když má slovinské pobřeží pouze 52 kilometrů, ve zdejší gastronomii má středomořská kuchyně důležité místo. Nejsilněji je zastoupena tady, v přímořských městech, jako je Piran. Ryby k místnímu jídelníčku patří od nepaměti. A tím, že vylovené z moře mají na talíř nejkratší cestu, jsou prostě nejlepší. Požitek z dobrého jídla tady znásobuje vůně moře, šplouchání vln a divadlo světel podvečerního jadranu. Slovinské hodování zakončíme dezertem. Laskominou první třídy je žloutkový řez. Kremna rezina přišla do Slovinska poměrně nedávno, v polovině 20. století. Tajemství jejího úspěchu spočívá v tenké vrstvě do zlatova upečeného listového těsta, zalitého sladkým vanilkovým krémem a šlehačkou. Tady na Bledu, v rodišti krémového řezu, mu neřeknou jinak než kremšnita. Dobrtyk! Ze Slovinska vás zdraví Jaroslav Skalický.